Vítrus, vážení diváci, divačky a divoženky, protože dneska vás vítám. Proč jako proč jako co, vole? Buď kráčí, co to je doutník? Nebo hovno dokonce? Vzali jsme si hovno, máme hovno, můžeme jít. Jdeme! Bacha! Kurva, ty za mnou nechoď! Debilní chleba, jdi do hajzlu! Přijďte do našeho nového cirkusu, Petěrko, kde se můžete podívat na cvičený chleba a rypáčka jak prdí. Rákosníčku! Já jsem došel na cibulky. Vyrazíme to hlavový útok, nárazový. Harry! Už jsem až nahoře! Cibula! Bacha, tady je ryba! Hnusná, plesnivá. A teď se mu švihneme na... Co skončí mapa, to si děláš prdel. Co vibruješ? Haló? Mami, where are you? Co? Mami. Drž hubu! Já jsem pouze pizzář, já nejsem žádná máma. Vezmu mobil, jdu do prdele, čus. Hubu drž. Mami, where are you? Tady jsou! Mám pizzu! Co tady dělá ta pizza? Tudyma se jako dostanu ven, jo? Jo, já mám klíček. Tak to čusáček! To světlo chci do své ruky. Schováme se do pračky a mějte se fanfárově, nashledanou.